takže... Počkej. Takže dobrý den, vítejte při další reportáži alias tady podcastu tady Rádia Grondo. Máme tady moderátora, dobrý den. Dobrý den. A náš host. Dobrý den, já se jmenuji Frederika Alfonsie Květina první. Dobře, takže já se jmenuji Alžběta Alfonská Bonifác první a jsem z rodu Edinburghu a pocházím z Francie. Já pocházím z rodu Keltů a jsem z Itálie. Italiano. Můžeme začít, prasata. Takže, vážená Valechie, první otázka. Nejsem Valechie, první otázka. Frederika Alfonsie Květina první. Vy jedno pocházce, už se vás budu ptát. Jak si užíváte tento krásný tábor? Tak řekl bych... Pardon. Zajímavé odpovědi. Můžu mluvit trošku ostravsky, no každopádně učil, jo. Kolik jste dneska vyhrála v basketbalové soutěži? Tak vyhrála jsem 0,8. Pro mě 0. Takže super. Nezískala jsem ani jeden bod, takže jsem vyhrála. Velmi zajímavé, prasata. No, takže poslední otázka, kterou se vás zeptám. Myslíte si, že bude Tadeáš chodit z Wendy? Pokud myslíte Tadeáš Teslaný? Pardon. Tadeáš Teslaný určitě bude chodit z Wendy. Určitě. Super, děkuji vám moc krát, vy prase, no nevím. Tak dobře, takže toto byl rozhovor s